Teda viděla jsi to? No jo. Andrlík líbá na chodbě Charouskovou. Co mám dělat? A to jsi rušil? Hlavně se uklidni. Co? Aby ses uklidnil. Jo. Jsi hrozně nervózní. Přece za ně ručíme. Jsme tady sotva. Moment a už se líbaj. Nebudu tady lítat jako honící pes a... No tak nelítej. Já mám nápad. Já dám každému tohle pro uklidnění a... Oni potom rychle usnou a bude to. No hlavně jim to nesně, se nechají aspoň jeden kocábovi. Jo, děkuju. Tak ty jsi klidná, jo? Ne. No tak vidíš, tak co budeme dělat? Vydáme zákaz líbání. Nebo aspoň zákaz líbání po 20. hodině. Spokojený. Michale, nešil. Když si dají pusu a ještě na společný chodbě. No tak dobře, no. Tak když jsi klidná, tak já budu taky klidnej. Částečně. Čau! Já tam nic neslyším. Ty jsi předtím něco slyšel, jsi ho chrénej ucho, tak... Dělejte snakera. No tak, to musíme taky šeptat.